despierto. Horizon 10, pravá 6 plus značka, 30, levá 5 plus značka, 150, Horizon pravá 1, 180, Horizon a levá 5, pravý 104, pravá 6 za značku, 71, levá 7 plus značky klouže, a 6 minus, 151 oči na značky, pravá 6 minus přes horizont, utáhne 6 dlouhá kolej, 40, levá 5, 6 za značku bacha, 50, pravá 5 minus kolej dlouhá, 84, horizont 20, levá 6 delší, 10, pravá 6 plus značka čumí, 6 plus, jo. Váže pravá 6 přes horizont klouže, ano. 20 pravá 5 plus in. 30 na značky, levá 7 dlouhá. 5 plus klouže, prosím. Aha. 50. Pravá 5, utáhne 7 za značku, bacha. 152. Horizont a pravá 4 plus delší na kolej. 154, 2. Levá 4 a utáhne 5 plus přes horizont, utáhne travy na asfalt. 40. Levá 6 minus přes horizont, travy klouže. No, ale a utáhne 6 minus, 52. Levá 7 značka, váže pravá 5. Utáhne 5 plus dlouhá přes horizont. Váže levá 6 minus přes horizont, klouže bacha. 50 na kolej. Pravá 4 přes horizont, dlouhá, utáhne 6 značka, 2 přes horizont, na horizont vlevo dlouhý, 80 klouže moc, pravá 5 plus kat přes horizont, bacha bláta moc, 80 mezi kupy, levá 2 utáhne 11 přes hranu sračky, 30 bacha, horizont a pravá 5 plus klouže, váže levá 5 plus, hned horizont, váže pravá 6 hop, 50, pravá 5 středem, 121, dolevé 3 skok delší, 70, pravá 4 přes horizont klouže, váže levá 4, brzda 60, levá 3 přes horizont a pravá 7 minus hop, 5, 30, horizont 20, levá 9, mezi strovy bordel. Hned pravá 7 minus. 10 pravá 7 a levá 6 plus. 30 písek, pravá 7 značka, voda moc. 104. Levá 5 pravý. A pravá 5 plus přes horizont pachá. 20, pravá 6 delší přes horizont. Váže levá 4 přes horizont dlouhá. 5 pravý, 10. Pravá 6 kat, 20, levá 6 plus značka 5, 40, pravá 5 minus přes horizont, 3 dlouhá, utáhne 5 pravý, 20, levá 4 plus značka, 40, pravá 3 přes horizont, 50, levá 4 kolej, brzda 30, pravá 6 značka, 83 oči, pravá 10 za balík. Pravá 10 za balík. 60. Levá 5 plus 3. 30. Pravá 6 minus short. 100. Levá 6 minus za značky bordel. Ano, 120. Pravá 5, 20 horizont a levá 6 minus značka. 20. Pravá 2, 6 pravý dlouhá. Kloužeš za 6 minus. 151 oči do vesnice. A šestka taky klouže. Levá 2 a utáhne 7 středem. Hned pravá 7 minus předem. Jo, hned pravá. Sedmička dobrá. 20 levá 7 minus utáhne dlouhá. 60. Pravá 6 plus bordel a utáhne 7 odboč.
Váže levá 6 plus přes horizont kat a pravá 5 plus 10, levá 5 přes horizont a utáhne 6 pravý bacha 20, pravá 6 přes horizont kat 80, horizont 20, pravá 5 pravý 253,4. Pravá 6 značka 5. Bum, dole, dole, dole. A to je 150. Váže levá 4, utáhne 6 minus pravý. 70. Pravá 6 minus značka, na horizont vlevo skok. 72. Horizont hned levá 5, utáhne zapadník, váže pravá 4. A do pravé 5 minus značka. Do pravé 5 minus značka, 81. Pravá 4, 151. Pravá 4 a levá 5 minus přes horizont značka utáhne 121. Pravá 4 za značku 100. Levá 6 minus předem úzká moc. Hned horizont. A pravá 2 utáhne 5 plus voda moc. 50 vlevo. Retarder, pravá 5, hned levá 6. 50. Levá 4, 30. Pravá 4 přes horizont. Váže levá 7 minus odboč. A pravá 7. Hned levá 6 plus 62 oči, pravá 6 za balík, 40, pravá 7 odboč a levá 7 plus, 20, pravá 7 plus, 70, levá 7 za roh přes horizont shot, 60, levá 7 za balík, 30, levá 5 voda bláto, váže horizont vpravo, 30, pravá 7 minus za balík ven. 151,4. Pravá 2,5 minus značky, do levé 4 středem, 62, levá 3 přes horizont 40, pravá 3 přes horizont a levá 2 delší, do pravé 2 dlouhé přes horizont 60, levá 3 přes horizont 60, levá 5 plus, levá 5 bez plusu, 50, pravá 2 utáhne 5 minus voda, hned levá 2, 151, levá 4 plus voda přes horizont 30, pravá 5 minus utáhne přes horizont 50, brzda voda pravá 2 delší a levá 10 odboč. A levá 10 odboč. 154, pravá 5 minus, 40, levá 5 značka čumí, 350 vlevo. Chci zapnout ale silnější? Jo, můžeš, no. Retarder, pravá 5, levá 6, pravá 5. 84. 6 plus, to prosím. Pravá 1 přes horizont, dlouhá přes horizont, 100. Levá 1 dlouhá přes horizont. Na horizont vpravo, 252. Dlouhá, dlouhá přes horizont. Pravá 7 odboč bude. Pravá 7 odboč. 303 k ceduli. U cedule kluci napsali vodu. Jo. Levá 1 přes horizont, váže pravá 2 středem, brzda 40, levá 3 přes horizont, 20, pravá 7 středem short. Vodu pryč už. Ano. 40, pravá 4 dlouhá, 40, levá 5 přes horizont značky delší, 30, pravá 2, 50 do horizont a pravá 4 plus 30, levá 6 minus na vodu a moc bláto. A pravá 3, váže levá 4 pravý středem teče bláto, 70. Pravá 1 přes horizont dlouhá, přes horizont 60. Levá 3 přes horizont, hned pravá 1, 71. Pravá 4 plus, váže levá 3 přes horizont, brzda 41. Pravá 8 minus. Pravá 8 minus. Tady do 40. 40 na voda. Hned levá 7. 70, levá 6 plus značka, 62, pravá 4, váže levá 6 minus na značky, váže pravá 6 minus a 3, 151 vpravo. To první levá bez minus. Retarder oči levá 6, hned pravá 5, 50, pravá 7 minus, 40, pravá 6 značka, 10,
Levá 6 plus, utáhne zapatní. 151. Pravý. Skok pravo 40, pravá 2. 80. Levá 2 přes horizon 60. Pravá 6 plus, 3 dlouhá. 40. Ano. Levá 2 přes horizon. Pravý. Ano. Utáhne 7 delší. 40. Horizont a pravá 2 delší 5, 20, pravá 5 minus přes horizont pravý a do levé 3 pravý, 50 horizont, 62, levá 7 bláto. Bláto v ní, jo? Aha. A do levé 6 minus značka, jenom klouže. 70, horizont 20, pravá 6 značka, váže levá 6 minus značka přes horizont delší, 20, pravá 7 minus utáhne značka. 50, levá 5 později, 40, pravá 3, 124 do vesnice, právě do tý pětky, levá 4 přes horizont 80, levá 2, 44, pravá 7 plus odboč a levá 10 za balík. Váže pravá 5 plus přes horizont, 152, 4. Ven z vesnice, horizont drž, 150, pravá 2 za horizont, já, ty vole, voda, 60, voda pravá 3, utáhne 5 plus za horizont, značky dlouhá, dlouhá. 202. 60, voda pryč. Ano. Horizont středem dlouhý drž, 60, levá 1, dlouhá, dlouhá, utáhne 3 minus, 60. No. Pravá 1 přes horizont dlouhá vlevo, brzda retardér a pravá 6, levá 7, pravá 5. Váže horizont, do pravé 4, 2 dlouhé, dlouhé, utáhne 5 minus in, váže levá 5 kat hodí. 251, 4. Pravá 2, 40, levá 3, delší 120. Levá 4 plus, 70 rovně, retardér. Levá 8 minus za balík, výjezd kat. 451 očí. Levá 2 delší 100. Pravá 2, 2. A 350 vlevo, retardér. Pravá 6, levá 7, pravá 5. 104. Levá 7 plus za sloup sumpu. Za balík sumpu, sorry. 50. Pravá 5, hned levá 6 minus sumpu. 40, pravá 8 plus za balík. A 7 plus. 30, levá 8 minus kolem balíku dlouhá. Přes hod. 80. Pravá 5 pravý a levá 2 2, 151, pravá 8 péčko široká. 300. Levá 5 plus in středem, 30, pravá 7 utáhne za značku delší, 40. Do cíle, levá 6, utáhne 7 minus. Dobrý.